Bystřice pod Hostýnem, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm odjede ze 4. kolejí. Pravidelný odjezd 16 hodin 3 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 10840 společnosti Railway Capital ve směru Tovačov odjede ze 2. koleje vpravo. Pravidelný odjezd 16 hodin 5 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Stanice Pojetín. K označenému stanovišti před nádražní budovou přijeli autobusy náhradní přepravy vlaku číslo 303-830 společnosti České dráhy ze směru Přerov. Označené autobusy pokračují dále ve směru Vyškov na Moravě, pravidelný odjezd 16 hodin 3 minuty. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy vlaku číslo 303-830 společnosti České dráhy ve směru Vyškov na Moravě, pravidelný odjezd 16 hodin 3 minuty. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Přestupujte do osobního vlaku číslo 3987 společnosti České dráhy směr Rožnov pod Radhoštěm, který odjede ze 4. koleje. Osobní vlak číslo 3987 společnosti České dráhy ve směru Bezměrov, Postoupky, Kroměříž, Hulín, Holešov, Bystřice pod Hostýnem, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm odjede ze 4. koleje. Pravidelný odjezd 16 hodin 3 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 10840 společnosti Railway Capital ve směru Tovačov, pravidelný odjezd 16 hodin 5 minut, odjede ze 2. koleje vpravo. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 3987 společnosti České dráhy ve směru Rožnov pod Radhoštěm, pravidelný odjezd 16 hodin 3 minuty, bude na svém odjezdu asi 10 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění vlaku je opožděný příjezd autobusu náhradní dopravy. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3987 společnosti České dráhy ve směru Bezměrov, Postoupky, Kroměříž, Hulín, Holešov, Bystřice pod Hostýnem, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm odjede ze 4. koleje. Pravidelný odjezd 16 hodin 3 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 3987 společnosti České dráhy ve směru Kroměříž, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm, pravidelný odjezd 16 hodin 3 minuty, odjede ze 4. koleje. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti před nádražní budovou přijedou autobusy náhradní přepravy od vlaku číslo 94820 společnosti RegioJet ze směru Bohumín, pravidelný příjezd 16 hodin 21 minutu. Označené autobusy pokračují dále ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 22 minuty. Thank you.
stanice Kojetín. K označenému stanovišti před nádražní budovou přijeli autobusy náhradní přepravy vlaku číslo 3837 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice. Označené autobusy pokračují dále ve směru Uničov, pravidelný odjezd 16 hodin 27 minut. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy vlaku číslo 3837 společnosti České dráhy ve směru Přerov, Olomouc hlavní nádraží, Šternberg a Uničov. Pravidelný odjezd 16 hodin 27 minut. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Stanice Kojetín. K označenému stanovišti před nádražní budovou přijeli autobusy náhradní přepravy vlaku číslo 94820 společnosti RegioJet ze směru Bohumín. Označené autobusy pokračují dále ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 22 minuty. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy vlaku číslo 94820 společnosti RegioJet ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 22 minuty. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy vlaku číslo 94820 společnosti RegioJet ve směru Brno hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 22 minuty. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Stanice Kojetín. K označenému stanovišti před nádražní budovou přijeli autobusy náhradní přepravy vlaku číslo 3830 společnosti České dráhy ze směru Šumperk. Označené autobusy pokračují dále ve směru Nezamyslice, pravidelný odjezd 16 hodin 33 minuty. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy vlaku číslo 3830 společnosti České dráhy ve směru Nezamyslice, pravidelný odjezd 16 hodin 33 minuty. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti před nádražní budovou přijedou autobusy náhradní přepravy od vlaku číslo 94823 společnosti RegioJet ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 16 hodin 42 minuty. Označené autobusy pokračují dále ve směru Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd 16 hodin 43 minuty. Stanice Kojetín. K označenému stanovišti před nádražní budovou přijeli autobusy náhradní přepravy vlaku číslo 94823 společnosti RegioJet ze směru Brno hlavní nádraží. Označené autobusy pokračují dále ve směru Bohumín, pravidelný odjezd 16 hodin 43 minuty. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy vlaku číslo 94823 společnosti RegioJet ve směru Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd 16 hodin 43 minuty. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy vlaku číslo 94823 společnosti RegioJet ve směru Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží a Bohumín. Pravidelný odjezd 16 hodin 43 minuty. Žádáme cestující,
aby ukončili nástup. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3920 společnosti České dráhy ze směru Rožnov pod Radhoštěm, pravidelný příjezd 16 hodin 53 minuty, přijede na první kolej vlevo. Vlak zde jízdu končí. Stanice Kojetín. Osobní vlak číslo 3920 společnosti České dráhy ze směru Rožnov pod Radhoštěm, pravidelný příjezd 16 hodin 53 minuty, přijel na první kolej vlevo. Vlak zde jízdu končí, prosíme vystupte. Vážení cestující, prosíme pozor. K označenému stanovišti před nádražní budovou přijdou autobusy náhradní přepravy od vlaku číslo 303-837 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice, pravidelný příjezd 16 hodin 57 minut. Označené autobusy pokračují dále ve směru Přerov, pravidelný odjezd 16 hodin 57 minut. Osobní vlak číslo 3927 společnosti České dráhy ve směru Kroměříž, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm odjede z první koleje vlevo. Pravidelný odjezd 17 hodin 30. Stanice Kojetín. K označenému stanovišti před nádražní budovou přijeli autobusy náhradní přepravy vlaku čísla 303-837 společnosti České dráhy ze směru Nezamyslice. Označené autobusy pokračují dále ve směru Přerov, pravidelný odjezd 16 hodin 57 minut. Vážení cestující, prosíme pozor. Ze stanoviště před nádražní budovou odjede autobus náhradní přepravy vlaku číslo 303-837 společnosti České dráhy ve směru Přerov. Pravidelný odjezd 16 hodin 57 minut. Žádáme cestující, aby ukončili nástup. Stanice Kojetín. Osobní vlak číslo 10-841 společnosti Railway Capital ze směru Dolačov. Pravidelný příjezd 16 hodin 55 minut, přijel na první kolej vpravo. Vlak dále pokračuje ve směru Kroměříž, pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut. Osobní vlak číslo 3927 společnosti České dráhy ve směru Kroměříž, Valašské Meziříčí a Rožnov pod Radhoštěm odjet ze čtvrté koleje. Pravidelný odjezd 17 hodin 3 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 10-841 společnosti Railway Capital ve směru Kroměříž odjel z první koleje vpravo. Pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut.